Ja, pánové, jsme tu opět zpět a jsme zde. Zde je pan Santa Claus, já mám samozřejmě jeho skin, protože proč by se tohle to nemohlo stát? No, kašlu na to, už to nebudu předělávat, rozhodně. Tady je bedna, která je prázdná, takže jdeme pryč. Pane vesničan, zapomněl jste doplnit. Dneska bychom mohli jít na průzkum do pouště, co ty na to, ty pouštní kryso? Mer Takos upravil vzhled postavy, no to je hodně nádherné. Ne, ty tak asi tam mám svůj skin, asi. Ty ho máš? Tak. Máme. Pa, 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 pa. Nádherný dům. Tak já si beru svoje věci. Kamenný meč. Druhý kamenný meč. Krumpáč. Sekírní zbraň. Druhá krumpáčovací zbraň. Nyní ještě uchopíme chlid. A jsme připraveni na výpravu. Půjdeme do toho, do pouště, podívat se, jestli náhodou někdo nenalezne nějakou pyramides. Ne. Ale jo. Tento díl bude asi jenom o té výpravě, protože jsme se rozhodně nedokázali shodnout, co budeme vůbec dělat. Jsme rádi, že jsme vůbec něco vymysleli. Když co z toho je co. Pane vesničan. Máš ty obilí? Ano, máš. Kůry. Nik šopa. Tak, to si asi nemůžu vycraftit v inventáris. Kameru jsem nechtěl. To jsem chtěl. Jo, nemůžu. Nemůžu. Chleba se nedá vycraftit v inventáři. Výborně. Nemá tady někdo crafting table? Nemám crafting. Já mám taky. No. Každopádně, zásoby bychom měli, můžeme odcházet. Počkám, ještě si jednou. Tak. Tak. Nice. Jo, chleb pití. Máme chlieb. Můžeme odcházet. Pane, profesor. Kdy pagzty? Jdeme prohlédnout pouštní spirálu. Já to asi stopnu, protože nemůžu se koukat na tu ruku. Nyní můžeme pokračovat. Mám Elhnátes de la Pařátes. Zapnul jsem to vůbec? Zapnu, ano. Výborně, hotovo. Potřeboval jsem se ujistit v tom, kocour tam mňouká u nás, ty věc, to je hrozná věc. A že si musel zrovna najít teďka tu cestu prostě k nám, jako. Tak, výborně, můžeme pokračovat v naší výpravě. Nyní už bude kocour ticho. Takže. On se zdrhnul. Tady jsou, za tebou jsou. No, každopádně. Pane profesor, našel jste nějakou les pyramides? Ne. A co teď? Tamhle je ta. Vodní pumpa. Ničím. Náhodou. Stejně se tam půjdeme podívat, musíme doplnit zásoby pitného vody. Takže jo. Dámy a pánové, co si myslíte o panu Mer Takos? Mohl by dneska vydat nějaké video? No jasně, že mohl. Ale musel bych udělat to, že mu pomohu. Takže mu pomohu. Pro vaše zdraví a bezpečí. Ale jo. To je kaktus. Čus kaktus. O, pyramida. Jsou v ní lidé. Máš pyramidu? Jo, jsou v ní lidé.
No, nedaleko. Ježiš. Kde jsi ty? Ty jsi nešel za mnou? Ne, ale tam je to ta. Jak budeš k ní, ty ve. Jsem kus vodní. Tady je malej. Malej had. A říká malej. Nebí mě. Potvor hnusná, malá zelená. Nese. A ty ti jo, ty ve. Nemůžu dělat miliardu věcí. Tady jsou. Já tě bojím. Tak pojď ke mně, nejdeš už dávno. To tak nám nevíde, tak rychle, že? No, tak proč se nejdeš? Dej se nájde. Já jsem najeden. Tady je Dela Pyramid. Na to čekáme. Nevím, až zaprší. To obejdu. To je zakalená voda. Co tam je? Kostlivec? Jseš v pohodě? Ne, va, tak mě pojď pomoct, ale kurva. Teď už jdu. Kdybys nemusel být všude první. Ne, ne. No já počkám. Už to běž dolů, ty vole. Jo? Jo, ty vole. A mám ti asi vzít věci, co? Ne, asi jo. Tak ne. Ký, už tam jdu. Už se žinu. Máme tady sedadlo pro koně. Toto se mi poměrně líbí. Co zatím je? No jako zatím nic moc, ale tak jako to se časem vyvrbí lípe. Co máme tu? Druhé sedlo, výborně. To se tam nic moc zatím. No, aspoň máme něco, ne? Kde byla ta pitomá fontána, nebo co to bylo? Asi daleko. Tady je nějaká, to bude tady. Výborně, máme 3 emeraldy. To je nákup vesničana. Nakoupíme si zde mladé vesnické dívky. Já to vždycky zmáčknu špatně, já jsem prostě mršák. Mám ještě to, ty jantička. OK, máme 4 brnění pro koně, což se mi líbí. What the f? Co se stalo? Sorry, já ten zkuším to. Tak oni tam mají stronghold vedle, že jo, logicky. Vole, po mi vyšli, vole, než po mně, kurva. Já mám zase mrtvej, ty vole, to mě fakt, já nejdu, vole, už do nějaké. Je zastřelen šíp, o, pan Karel šíp. To seru, vole. Vole, tady? Ne, vole, jsem to říkal. Že a co dělají tady, ty vole? No právě, já jsem to říkal. A co tady dělají, já myslím, že jsi ve vesnici. Proč mám vedle baráku creepera, ty vole? Já jsem šel, jako za tebou. Ty vole. Ale co tam dělají? Takže někde poblíž tam je stronghold. Jejich pevnost.
jejich pracovní tábor pro neskušené. Hezky, přímo do vodičky. Jsem pan vodička. Jsem vodič. No. Každopádně, našli jsme pevnost, velkou jako pevnost. Takže to považuji za úspěšný den. A taky bychom si mohli dojít pro to, co nám tam zbylo. To, co nám tam nechali. A pomalinku bychom mohli ukončit videjko. No, bude to kratší, ale tak my to ještě natáhneme. Podíváme se, co by se ještě dalo udělat pro vás. Dámové a páni. Kaktus. Enderman! Tak to je nádherná věc, Enderman. Blenderman. Ty už seš tam, jo? Já už jsem tam, tebe třeba. WTF na opět levu. No, já jsem to čekal, že mi to vyčoruješ. Já nejsem dole, já jsem nad nima. Na dole už je to prázdný. Koko. Ty jsi jumpoval. Ne, já jsem nahoře ty pyramidy, jakoby. Takže ty levely jsem jakoby dostal ze spodu. Možná zdrhni. Spíš. Meč, kde mám, kurva? Meč chci sem. Aby ješ už radši. Tudy má on vylez. Ne. Tu nikdo není. To nikdo není najednou, tyve. Panové. Kámo, a teď zmizeli prostě. Ty je taháš za sebou, že jo? Aha, tak když jsem jako umřel, ty vole. Okej, kolik máme sedel? Dvě. Dobrý, máme asi tak všecko. No, mrtakost nezemřel dvakrát, to považuji jako velice úspěšný den. Třikrát dva. Dokonce. Protože mě tam zachránil, ty vole. Děláš mi jen samou radost. Ne, přišli po mně, že jo, ty vole. Kdyby si pak nevšímali a pak najednou zmizeli, ale záhadně. Protože taháš za sebou, si ne? Ty, ale jsem mrtvej, nemůžu být kurva za mnou, vole, taky přemýšli prdelní, jo, třeba. Ty ve, taháš je za sebou, jakože oni, když ty tě zabili, tak zmizli k tobě, ne? Ty kreténe. Česky. Přemýšlej česky. No nic, zůstávám tady v poušti, už k tobě nikdy nepřijdu, mám emeraldy, takže čo. No. Čas návratu. Máme redstone. Možná. Ne, nemáme. Ještě jsme nebyli v dole. Dole. No. Tady je hořící skeleton, to se mi líbí. Mohl by v tom pokračovat. Jo, tady byl šíp v tom, tybe, on to vypadal všelijak. Máme redstone. Cože máš? Redstone. To asi nevyužiješ, to já jsem našel u tebe. K čemu? Tak k čemu bych ho měl využít já? Nevím, tak jako... Já si z něj udělám redstone blok, ten si postavím a budu ho mít místo televize. Budu do něj čumět, ve třeba se na mě někde něco objeví. O! Tady to by se mi líbilo, ale ty to zase nepovedl. Jožka, ten redstone kočumí. To háje. No! Viděli jsme nádherného skeletona, který měl nějaký oenchantovaný luk. Samozřejmě ten luk s ním zhořel. Že byl retardovaný a umřel. No, takže jsem rád, že mi skeleton pomohl. Hajzl.
To má další, ale ten nemá enchant look, jako to mě nezajímá. Kámo, kámo, what the fuck, proč jde po mně do prdele? A kdo? Skurvenej golem, vole, co jsem mu udělal? Ublížil vlastní šanovi? Začal jsem, vole, reálně kácet strom. Začal jsem kácet strom, vole. Třeba tě vidějí všichni jako enemák. Jež kurva do těch dveří, no, já jsem mrtvej zase, vole, že nemůžu vysrat. Kokot, vole. Jako sorry, ale já ho zabijím. Nebudeš ho zabíjet. A tak vole! Stejně se ti to nepovede. No tak ne, no. Nemůžu nakázat dřevo už. Nemůžeš. Nedostaneš nějaký bonusový body u vesničenů, když zabiješ vetřelce? Když ten golem tady není. V okruhu 10 000 milí kilometrů tu není. Není. Tady není golem. Ani lem. Tohle je kočka. Kotíčka. No, to je v těch, to jsou nadherné útesy, tyhle. Normálně bych z nich něco utesal. Takže, kolik máme? Tohle to, má 16 minut toto videjko. No vy asi na další část koukat ani nebudete, takže tohle to považuji za pomale uzavřenou část. Takže tady na této vyvýšeně s nádherným výhledem naši vesničku se s vámi loučím, dámy a pánové. Co ty, pane Takos? No, loučím se, ne, kurva. Takže nazdar, čau. Zdar.